Ahoj všem, dneska s malinkým zpožděním. To víte, jsme v Jenči, tak trošku to internetové připojení tady je o něco horší. Takže to není chyba na mojí straně, je to chyba na poskytovateli internetu. Minule jsme mluvili obecně, jsme se bavili o ochraně zraku, bavili jsme se strašně dlouho, berte to tak, že já se učím, jak vůbec to prezentovat a někdy to trvá moc dlouho a někdo to třeba ani neukáže, jak dlouho už mluvím. Takže dneska se budu snažit být přesně podle času, snažit se do 10 minut, uvidíme, jestli to vyjde. Takže minule byla obecně, proč používat ochranu zraku. Dneska bychom se přesunuli k tomu, vyloženě k produktům a u těch produktů bychom si ukázali, co jsou ty benefity, jaký jsou novinky na trhu, co můžete od těch brýlí dostat, co ještě na trhu teď ještě třeba jste ještě neviděli, jaký je ten benefit. Já bych si dovolil shrnout to, co jsme minule řekli. Minule jsme zmínili jednu normu, takže pro ty, co to velmi zajímá odborně, takže je to EN 166, to se týká ochrany zraku. A to, co všem by mělo zaznít v uších, tak je to, že ochrana zraku u těch brýlí, které já mám třeba na sobě, tak vidíte, že oni perfektně sedí. Perfektně vám sedí na tom obličeji. Můžete si to každý vyzkoušet. Já zkusím jít blíž k té kameře. Můžete si to takhle vyzkoušet, že vidíte, vezmete třeba propisku a propiskou si zkusíte zajet z různých směrů. Kdyby se něco stalo, tak vám něco poletí do očí, takže vy si můžete vyzkoušet obyčejnou propisovačkou, pokud vám ty brýle sedí nebo vám nesedí. Takže musí to sedět a musí to splňovat normu. Normu jsem zmínil a norma musí být napsaná na zornicích a taky na rámečcích. Takže teď sundávám brýličky a dneska to bude takový testovací. Máme tady spousty demonstrací, takže poprosím kameramana, že bychom přešli k té první. První budou uzavřené brýle Optare. Uzavřené brýle Optare jsou teď novinkou pro rok 2017-2018. Jsou to brýle uzavřené. Z druhé strany máte dosedací linii. Ta dosedací linie je vytvořená z antialergenního materiálu, takže se vám nestane, když se budete potit, že tam bude nějaký ekzém nebo něco podobného, co tam nemá být, co se stává, když máte alergii na gumu, na silikony a podobně. Takže tady to je antialergenní, perfektně to doléhá, takže to je jedna věc. Jelikož jsou to uzavřené brýle, tak u uzavřených brýlí se očekává to, že budou velmi odolné vůči tomu, co na vás na ty uzavřené brýle může vystříknout. Může to být kapalina, může to být chemikálie, něco, co v očích vůbec nemá co dělat. Na těchto brýlích je speciální úprava zorníků zvenku, je to hydrofobní a oleofobní úprava a to si můžeme demonstrovat fixkou, která je permanentní, takže na stálo, je s obsahem alkoholu, takže když vezmeme a budeme demonstrovat na těch brýlích, už vidíte, že ono se na to nedá ani pořádně psát, protože je tam právě ta speciální úprava. Takže když se stane, že vám takhle nějaká takováhle látka i s tím alkoholem vlítne na zorník, tak vezmete hadříček a hadříčkem můžete postupně se dostat k tomu, že ho vyčistíte dokonale. Takže tady je ta úprava. Vezmu tu brýle, které máme taky v sortimentu. Jsou to brýle pro návštěvníky, pro vizitory, kteří navštěvují třeba fabriku a nepotřebují teda takovouhle speciální ochranu. Takže zase uděláme stejný test. Zase vezmeme hadříček a teď zkusíme to samý. A to samý u toho samého to prostě nefunguje. Takže tady vidíte to, co už bych poškrábal celý ten zorník, to je ten hlavní benefit uzavřených brýlí. Takže brýle Optare, pokud musíte používat uzavřené brýle, 100% doporučuji vyzkoušet. Obraťte se na nás, můžeme vám je nechat poslat, abyste je vyzkoušeli. Takže to jsme měli první test, ten dopadnul úspěšně, tak jak jsem předpokládal. A teď se pojďme podívat na to, co můžete si žádat jako zákazník. Takže první benefit, který můžete mít, nebo takovou novinkou, vy, co se v oboru zajímáte, tak už jste to asi někdy viděli, jsou to nožičky, které se vlastně přizpůsobí vaší hlavě. Takže řekněme, že tyhle ty brýle se perfektně takhle obejmou s obou stran tu hlavu a ten tlak je takový, aby vám ty brýle nespadly z hlavy při té práci, ale zároveň není taky veliký, aby se stávalo to, že vás to bude tlačit na té hlavě. Takže jeden benefit, který můžete na brýlích mít. Druhý benefit pro ženy. Barvička, takže jenom vám ukážu.
jak to perfektně vypadá. Můžete si zvolit barvičku. Co se týká brýlí, tak u těch brýlí pro ženy se ten obvod té hlavy se bere, že u žen je v průměru menší, takže se dává menší obvod. Proto je pro ženy. A ještě ta barvička k tomu. Takže můžete mít pro ženy. Teď si řekněme to, co si myslím, že většina z vás ani neví, že něco brýle takové můžou mít. Tak tím jedním benefitem jsou výškově nastavitelné nožičky. Takže záleží na vás, jak potřebujete si tu výšku regulovat, jestli chcete mít přímo na uších nebo o něco níž. Zase to závisí na vašem obličeji, jak vám to bude sedět. Takže to je jeden z benefitů, který můžete mít. Výškově nastavitelné nožičky. Teď se pojďme podívat dovnitř. Dovnitř máme nosní můstek, který je bokumovaný, takže je velmi jemný. Ale teď se podívejte na ten efekt, co můžete ještě donastavit. Můžete donastavit výškově tady ten nosní můstek, takže si v podstatě regulujete, jak moc daleko ty brýle od toho obličeje budou. Takže vám zase ukážu na té propisce. Podívejte se, takhle jsem si nastavil a bohužel tohle to už je nedostatečná ochrana mého zraku. Takže já si to zase vrátím zpátky, upravím na ten střed, nebo na to neníž, to, co mě vyhovuje, a teď už to je v pořádku, teď už jsem na tom dobře. Takže to je jeden z benefitů, který vy si můžete zase upravit a funguje perfektně. Zase je to o tom jiný obličej, jiný nos, jiný lícní kosti, vždycky je to o tom obličeji, proto je i tolik modelů. Tady se podívejme na mého úžasného kolegu. Úžasný kolega má bohužel vadu zraku, takže nosí korekční brýle, svoje dioptrické. Z minulého dílu víte, že dioptrické brýle v provozu nemají co dělat, takže víte, že se takovýto kolega musí chránit buď to brýle přes brýle, anebo se nechá vyrobit profesionální korekční brýle na míru, které taky zajišťujeme. Já vám ukážu variantu brýlí přes brýle, která v současné době tohleto řešení je to, řekněme, nejkomfortnější, co můžete na trhu najít. A řeknu vám i proč. Když se kouknete, tak splňuje to, že můj kolega má korekční brýle mu vyrovnávají tu jeho vadu a přesto má zorníky, které splňují tu normu EN 166, takže když se teď něco stane, tak je to v pohodě. Když se bavíme o komfortu, tak ten komfort zajišťuje to, že pokud si je kolega nasadí správně, tak vlastně ty klasické nosí krásně takhle za uši a tady ta nožička je vždycky o něco výš, než je ta jeho současná, protože máte spoustu dalších modelů na trhu, které mají přesně na tom samém místě a tlačí vás ze strany na hlavu a do budoucna je to, z čeho pak bolí toho uživatele hlava. Takže tady to je unikátní model od značky JSP, která právě udělala tu inovaci, že ta nožička se dá ještě výškově nastavit, takže si ji takhle klepnete a máte ji přesně ve 2 liniích, tím pádem ten benefit je tam zcela zřejmý. Takže jsme vyřešili další potřebu zákazníka, klienta a teď bych poprosil zapnout tady ještě jeden nástroj. Tomu se říká vytvářeč pády, vytvářeč mlhy. Pokud pracovník potřebuje rychle přecházet z teplého do studeného prostředí nebo zevnitř ven, tak se stává to, že se vám zamlží brýle. Nejspíš to znáte, vy všichni, co vylezete z auta, jdete ven nebo chcete jít do budovy, hned se vám zamlží brýle. K tomuto slouží speciální povrstvení zorníků. Tady bych prezentoval systém společnosti Bolle, kterou zastupujeme v České republice. A Bolle vyvinulo speciální povrstvení zorníků, které se jmenuje Platinum, a toto povrstvení je trvalé. Co to znamená? Povrstvení a povrstvení proti zamlžování. Povrstvení proti zamlžování. Patentované pod značkou Platinum a teď se podívejte na ten efekt. Tady mám nádoba mi vytváří horký vzduch a ta by mi zajistila to. Vezmeme tady ještě ty vizitorské brýle, abyste viděli, co to běžně na brýlích udělá a co to nedělá na brýlích Bolle se speciálním povrstvením. Takže tohle je běžná situace a tady můžeme
strčit brýle klidně na to, protože, jak jsem říkal, je to trvalá úprava a jediný, co se může do budoucna stát, je, že ta voda bude kondenzovat, takže uvidíte kapičky vody stékající po tom zorníku. Je to proti zamlžování a zároveň to může sloužit i právě proti zase nějakému ostřiku, tak ta úprava se používá i na jejich uzavřených brýlích, můžete používat i jak uzavřené, tak otevřené brýle. Takže speciální úprava z horníku proti zamlžování, další benefit, který zase od těch brýlí můžete žádat. I my, jako většina dalších výrobců, nabízíme to, že máme základní verzi. Základní verze splňuje evropské normy a pak máme vyšší verzi, takzvanou jako zlepšenou, a ta zlepšená je právě s tím povrstvením. Vždycky se posouváme s cenou výš a výš, ale to povrstvení je to, co z těch brýlí zase dělá něco unikátního. Minule jsem slíbil jednu věc, že vám ukážu čistící stanici. Minule jsem ji neměl, teď ji mám. Takže takhle vypadá čistící stanice. Tady ta čistící stanice má nazadu 2 lepící pásky nebo 2 uchyty. Dá se teda přidělat na stěnu, kdekoliv do provozu nebo kdekoliv, kde je právě čistící stanice potřeba. V té čistící stanici vevnitř je roztok. Zkusíme, tady vezmeme brýle. Ten roztok je izopropyl alkohol. Izopropyl alkohol se nastříká na brýle. Vezme se ze spoda vezmete papírové ubrousky a vyčistíte zorník zevnitř, zvenku, tak jak potřebujete. Takže to je čistící stanice, dělá se buď takhle v tom plastovém provedení, nebo ještě řekněme v recyklovanějším provedení, a to je celé papírové. Takže čistící stanice, to jsem slíbil, takže doplňuju, abyste věděli, že čistící stanice slouží k tomu, aby, jak jste měli čisté brýle, ale zároveň jste jako třeba pan nákupčí nebo paní nákupčí, jste prodloužili životnost těch klasických brýlí, které vaši pracovníci používají. Tento livestream je předposlední tohoto roku, takže příští livestream vám řeknu, že opustíme ochranu zraku, budeme se věnovat ochraně dýchacích cest, což je zase z mého pohledu velmi složitá disciplína, když to takhle řeknu. Takže tam se pustíme trošku do detailů, pustíme se do toho obecně a pak se dostaneme zase k produktům, jak chránit lidské zdraví a dýchací ústrojí. Takže příště máme ochranu dýchacích cest. To, co nesmím zapomenout, tak jsou dotazy, pokud tam jsou nějaké dotazy. Dotazy dneska nejsou, protože jsem strašně rychlej a ještě jsme byli pozdě, takže vůbec nevadí. Můžete klidně dotazy posílat i po skončení livestreamu, vůbec to nevadí, budeme se snažit vám je co nejrychleji zodpovědět. Poslední věc, kterou jsem si pro vás připravil, je to, proč tady celou dobu jsem ve vestě. Je to z toho důvodu, že když se teď podíváte ven, tak už je tam opravdu ta zima. Takže máme zateplenou vestu. Takhle jsem přišel do práce, přišel jsem dneska kolem 1 hodiny, takže už bylo světlo, nebyl důvod. Teď, když budu odcházet, tak budu odcházet za tmy a možná půjdu i někam na drink. Takže k tomu slouží právě tady ta perfektní vesnička, která je oboustranná. Takže v této variantě do práce a v této variantě z hospody domů. Takže teď přeju všem, abyste všichni se dostali bezpečně domů. Pokud nebudete mít naši vestu, tak určitě použijte jakýkoliv prvek, který bude mít vysoce výstražnou barvu nebo reflektivní pásky. A těším se na příště. Mějte se pěkně.